Akce. Já jsem ho rozpůl. A tak připravíme nožem Henkelbach, míchaná vajíčka, olej s cibulkou a s klobásou. Potřebujete co podat, mistře? Potřebujete 10 gramů cibule, oloupané samozřejmě. Tak to ty kokota. Tak to ano, Gáby. Gáby, přines mi vzduchovku, vystřelím pár rán do té kapoty. Náš lak protektor 3000 máme. To necháme posrat naše auto holubama. O 24 hodin později. Gáby, jedním se třeba. Zapálíme kapotu. Už musíte udělat vajíčka. Vrtíš? A teď tímhle skvělým nožem Henkelbach krájím cibuli na míchaná vajíčka. Gáby, přines mi olej. Gáby a její hard mi to stálo. Děkuji, Gáby. A teď sleduj, co tyhle nože dokáží. Dokáží krájit. Raz, 2, 3, 4. Tři. A Ultimate Chopper všechno zvládne. Zvládne. Ano. Ano. A teď cibuli dáme do kalíšku od zmrzliny, od jablka a tak. Do skříce. Hlavně neproti paní majitelku domu. Ukaž to na kameru. Na kameru to ukaž. Takže ano, nakrájeme si půl kila cibule. A tak. A teď přijde na čas na klobásku. Moravská klobása Bivoj. Začínají mě trošku pálet oči. Teď už jenom uvažuji, jestli to z alkoholu nebo tak, z té cibule. Takže klobásku si Nepodélně. rozdělíme nepodélně na třetiny. Ano, ano. Klobáska, rule a tak. A teď jsem jí zapomněl na polovinu. Takže ještě na polovinu. Kde mám to zajímavé. Na polovinu je tam nějaký obal, ale to sneseme všichni, že? To zvládne. A teď klobásku nakrájím na kostičku. Trošku to vrže, nevadí. Horstve, je nahrajná. Tak, teď klobásku dáme tady do toho. Připravený. Počkej. A teď, nyní se podívám do televize, jestli nemáme ještě nějaký zásadní uzenit. Závěznická šunka. Počkej. No, nakrájíme kousek. Tak. Nože Henkelbach dokážou otevřít i tento plastový obal. Ty prasa. Zánosničkou šunku nakrájíme na malé kostičky, než na půlku. Na půlku. Ne, na půlku. 3, 4, 5, 6. Teď počkej, takhle točíš pořád. Olej, který přinesla slečna Gáby, na kterém osmahneme cibulku, ale to že se olej pořádně rozjeří. To zvládne. Počkej, Gáby, tady máš svou bagetku. Vezmi si uklidíme bordel. Byla jen to nejlepší. Co ty nechceš?
Horste, Gáby. I pro mě, piče. Můžeme si bavil? Ano, mezi tím střih pro... Nyní si osmažíme cibulku. Rozhlatovat samozřejmě. Víceméně jde o laciný trik s cibulkou. Ne. Smažíme cibulku, mezi tím jsme si nakrájeli salámek, šunku a tak. A rozklademe si do hrníčku vejce. A jak to dělá babička na táboře? Chce si ještě někdo přidat? Stále rozklepáme vajíčka na omeletku. Tak, s dovolením vezmu si vidličku. On ti to míchat. Spíš, pane Davide, a Gáby, najdi sůl. Gáby, zkus to taky, či tady a možná tam. A počká, bylina sůl. Si hodem, Horste. Si hodem, Horste, děkuji, bylinková. Zkus to otevřít, ty debile. Teorie. Taky ne. Stále smažíme cibulku na oleji. Lol bábo. 250 gramů nakrájené cibule, 350 gramů chleba, ono je to vlastně klobása se šunkou, krkonoš a tak. Olej, ryby, tuk, zonka, hrstě a přidáváme uzeniny. Mezi tím, než uděláme tyhle změny, připravíme si talíř. Gáby mi to dělá do zadku. Gáby takhle obráceně. Ty to děláš jako královna. Ne, to se tam nevejde. Ale vejde. Au. No vidíš. Připravíme si jeden velký talíř, kterého budeme jít všichni. Stále smažíme. Kéž by diváci televize Prima mohli cítit ten... nevím. Dal bych si bazalku. Koriandr, orán, zázvorka z kořice. Hřebíček. Čiličky. Jejda. Chili fix. Krucipis. Pálil jsem se, Gáby, nevadí. Moje ženko, pak to zvíš. Ustává. Děkuji. A nyní přidáme vejce. To je ten Filip, ten buzík, ne? Ale to se... Pojďme, přidáme vejce. Pojď to řekne. Nasila jsem se. Proč jsi nasel? Já nevím. A pomalým mícháním dovedeme vejce k varu. Zmírníme oheň. A na spoř uděláme tyhle vejce a tak. A tak. Bude to dobrota. Gáby, pokud si objednáš tento nůž za 1553 korun, dostaneš sadu 30 nožů zdarma na šunku, na sýr a tak, na ryby. Ale pokud zavoláte 15 minut po tomto spotu, dostanete za stejnou cenu další extrémně skvělý nerozbitý nůž Henkelbach. No. Hej, proč to je tak kurva vedro? Protože tady spíš celou dobu, to je ono. To potřeboval Petr, potřeboval vodku. Děkuji za pozornost.
Je možné, že spadlo na zem. I přesto Horst Fuchs ochotně všechno sní.